Vážení rodiče, milé děti, přátelé školy, dovolte mi vám představit sídlo základní a střední školy v Karlových Varech. Jedná se o budovu základní školy Vančurova ve Staré Roli. Naše škola vzdělává žáky v běžných třídách základní školy pouze na prvním stupni. Na druhém stupni základní školy jsou vzděláváni žáci dle paragrafu 16 odstavce 9 školského zákona. Je zde také jedna třída základní školy speciální. Budova základní školy se nachází ve frekventované části Staré Role. Ovšem disponuje prostornou vybavenou školní zahradou, která umožňuje žákům, učitelům ve spolupráci s rodiči pořádat nejrůznější aktivity. Na školní zahradě probíhá každoročně pasování prvňáčků, opékání buřtů a pálení čarodějnic. V předvánočním čase zpíváme koledy u nazdobeného stromečku. Všechny školní třídy jsou vybaveny interaktivními tabulemi. Počítačová učebna vytváří zázemí pro hodiny informatiky. Žáci velmi rádi využívají školních tabletů a s nadšením se vzdělávají pomocí nejrůznějších aplikací. Školní parlament má ve škole dlouholetou tradici. Pro ně oblíbenou se stala aplikace Padlet. Slouží členům parlamentu k demokratickému vyjádření názorů. Naši školu navštěvují nejrůznější divadelní soubory. Školní družina pořádá s velkým zájmem žáků odpolední projektové dny. Čtyřikrát do roka se konají zájmové dny a barevná setkání, kde se žáci a učitelé realizují v rámci daného tématu. Učí se jeden od druhého, zábavnou formou získávají nové dovednosti a připravují se do života.